Benedicite. Jsem přivedl před 2 lety do kandidatury, kterou si s pomocí Boží, Panny Marie, všech svatých, jejichž ostatky tady máme, a tvého patrona, nejdříve svatého Františka, a potom láska Pánu Ježíši, tě dovedla k tomu, aby si se přičlenil cisterciánskému řádu jako novic obláčen. A nyní, po těchto fázích, po těchto zkouškách a upevnění se, si se rozhodl přijmout pozvání našeho Pána Ježíše, aby si vykonal řeholní srp. Je to veliká milost. Jak jsem říkal, přijal si pozvání. Na prvním místě byl on a je Pán, který tě volá. A pak samozřejmě čeká na tvoje dobrovolné ano. My jsme v těch exercicích si probírali mnoho věcí, co se týče slibů a zároveň i toho vnitřního obrácení, jak od svatého Bernarda, tak i v tom direktoriu a tak dále. Ano, časné sliby, vůbec sliby, řeholní sliby, říkají otcové, že vlastně přinášejí 2 požehnání. To první požehnání je, že je to vlastně rozšíření křesních slibů. Kdy, jak jsou přesvědčeni otcové a tvrdí to, jaký Marmion to znovu potvrzuje, řehořelitní taky, svatý Bernard také v jednom svém kázání, že řeholní sliby je nový křes. Kdy tím, že ty vlastně slibuješ Pánu Bohu, že se mu chceš oddat a že chceš být zápalnou obětí, tak vlastně Bůh ti maže veškerou minulost a vlastně se stáváš nevinný. Je to úžasná věc. Jde to nad naše chápání. Takže vidíš závažnost. To je to první požehnání. To druhé požehnání řeholních slibů je to, že od této chvíle už každý tvůj skutek bude mít, vlastně se bude podílet na tom Božím spolupůsobení. Na té cestě s Bohem Bůh si tě bude tak niterně a jasně, že vlastně se s ním spolupůsobíš, že ti dává požehnání ke všem, jistotu své milosti, aby si vytrval lásce k němu, ve víře k němu. To je to druhé.
Takže vidíš, jak závažnou věc nyní budeš konat skrze zřetelné sliby a zároveň vzbuď sobě tu vděčnost, že tě Pán vyvolil. To je privilegium. Co lidi ve světě nejsou povolání. Je mnoho povolaných a málo vyvolených. Ty chceš se mu udat. A stáváš se zápalnou obětí Krista. A to všechno za pomoci právě díla Ducha Svatého, řehole svatého Benedikta, která je jistá, jasná a opravdu je to cesta té Boží spáse, jak říká sám také svatý Benedikt. Tedy pomocí těch nástrojů, které on nám dává a které jsou vlastně od Boha, skrze poslušnost, na prvém místě ale horlivost ve službě Boží, Opus Dei, chválit Pána. Potom poslušnost, horlivý být poslušný, jak říká řehole, být horlivý. Poslušnost, to je to právě každodenní konverzaci o moru, obrácení mravu, začínám pořád znovu, i když svítím svoji slabost, ale tím, že se stávám zápalnou obětí, toto snažím mám mimořádný význam. No a potom to třetí, co svatý Benedikt žádá, připuštění vlastně nový služby, horlivost se snášení příkoří. A to už jste přímo u té zápalné oběti. Neznášet jenom příkoří, ale být i horlivý. Mluvili jsme o tom, je to těžké. Ale my víme, že ty naši svědci, a co tady máme těch ostatků těch svědců a jiných našich, třeba otec, blahoslavený Dominik Zavřel, když si měl možnost jako první nést jeho relikvii, už taky je veliká milost. Volej k němu. Často. A to všechno z tebe učiní šťastného člověka. Opravdu. Šťastného člověka v tom, že si dal na jistotu, že se ponořil do Boha. Může se již dál se ponořovat do Boha přes všechny své limity, že, které on vyrovná a dá ti milost. To za pomoci tady naší paní Marie Vyšehrodské, která je opravdu milostný obraz, prosím. A za tím jsem vzal taky modlitbu, za pomoci modlitby nás všech spolubratrů a zároveň, aby si měl i vytrvalost zužitkovat všechny ty talenty, které ti padají, ti velmi hodně, aby s tomu vracel, aby to byla opravdu. Zase o to vracíš, aby jsi mohl sloužit a všechno to rozvinout a s pomocí Božího dohromady. Chceš tedy to, co říká svatý Benedikt, po konverzaci o Bohu v těch třech požadavcích. Chceš to? A teď už se ti zeptám. In cunctis his perseverare et cuncta servare vis. Qui cebit in te Deus perficia. Pater, prometo tibi et successoribus tuis legitimis, obedientiam secundum regulam sancti Benedicti, et constitutiones congregationis noster per triem. Et Deus dat tibi vita eterna. Amen. Ego
etiam secundum regulam sancti benedicti abbatis, et secundum constitutiones congregationis austriace cisterciensium, coram Deo et omnibus sanctis eius, quorum reliquiae hic adoptur. In hoc monasterio, divocatur altovarum cisterciens ordinis, constructo in honorem beatissime Dei Gentrices semperque Virginis Mariae. In presentia Domini Justini de Autovando, prioris conventuabis, et omnium hic congregatum. Dominus vobiscum, et cum spirito tuo, oremus. Domine Iesu Christe, vitae nostre mortalitatis, induere digna facies, obsecramus immensam tue, larvitatis abundantium, ut hoc genus vestimenti quod sancti patres ad innocentia vel humilitatis indicium ad prenuntiatibus seculo vere fere sanxerum tu ita benedicere dineris. Ut hic famulus tuus qui hoc usus fueri vestimento te induere mereatur qui vivis et regnas in unitate Spiritus Sancti Deus per omnia saecula saeculorum. Exuat Dominus hominem cum actibus suis. Amen.
secundum Deum creatus est in justitia et sanctitate veritatis. Dominus vobiscum, et cum spiritu tuo, oremus. Actiones nostras quesumus, Domine, aspirando preveni, et adiuvando prosecere, et cuncta nostra oratio, et operatio, et semper ancipiat, et per te septa fumiatur. Deus qui nos vanitate seculi conversos ad superne vocationis bravium accendis pectoribus nostris illabere, et gratiam nobis qua in te perseveremus infunde, ut gratia tuem uniti presidio quod te donantem